Dámy a pánové, já vás vítám u naší nové Let's Play série na hru L.A. Noire. Vzhledem k tomu, že Jirka se vyslal na svůj YouTube kanál a tuhle z tu hru vůbec nedotočil, tak jsem se rozhodl, že bych tu hru mohl natočit. Takže tak. Co k tomu dát? Bude to samozřejmě kompletně v češtině a já si myslím, že si můžeme dát novou hru a můžeme to rozjet. A city on the verge of greatness. A new type of city, based not on the man, but on the automobile. The car, the symbol of freedom and vitality. Where every man can own his own home, and have room to breathe, and not be overlooked by his neighbors. A city where a man's home is his castle. A quarter acre of the dream made possible by victory. A city of opportunists. A city of dreams, where Hollywood will shape the thoughts and desires of the entire planet. A city of pioneers. City of dreamers. A city of undercurrents, where not everything is as it seems. A 20th century city that will become a model for the world. A city that has no boundaries, that will stretch as far as the eye can see. Jinak tady tato hra, pokud to nevíte, je samozřejmě od vydavatelů Rockstar Games. You deal with the chain of command. Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for, that you're on the same team. But dealing with corruption is like chasing shadows. You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander. So who do you trust, Cole? I made up my mind a long time ago. KGBL calling car 14 Adam. Tady tato hra je od vydavatelů Rockstar Games, takže tak nějak pokračujeme ve vzoru GTAčka a ve vzoru Wolf Among Us, kde tady hrajeme samozřejmě za detektiva, tudíž se na to můžeme vrhnout. Tak, jedeme. Kam máme jet? Na vlaječku předpokládám. Wow, to řízení je hodně podobný jak v Mafii, hodně podobný. I když tady to jde víc lehce, ale je to spíš taková GTAčko Mafie v tom řízení, kdy to řízení je lehký, ale zároveň ty vozidla jsou takový, nejsou tak mrštný. Yes, sir. Phelps and Dunn, Wilshire Division. We had a shooting took place down this alleyway. We have the Vic, Scooter Payton, a Negro male bagged up and on his way to Central Morgue. Witness says a tall white guy, our shooter, put two in the Vic's head and then threw his piece. I need you guys to try and recover the gat. You want us to look anywhere in particular? Give it your best shot, guys. The dead guy's a low life. I'm not expecting any miracles here. And if we recover the weapon? Bag it and return it to technical services. You hurried up, Lloyd. We I'm got places here. To be. Happy hunting. OK, výborně, takže nějaká vražda. This tak, is a fist hump. Dá se tu nějak vytáhnout zbraň nebo něco? Probably right. Let's just get it over and done. OK, OK, tady nám to nahoře říká, jak se to ovládá. We'll search right up to the back wall. Jasný. If you come up with anything, come find me and we'll talk it out. C-čkem se ohlédnete. Aha, jasný, takový to otočení, něco jak v Resident Evil 4. Jo, jasný, když se hudba stiší, tak jsme v okolí.
Dobře, dobře. Já bych se spíš vydal tímhle s tím směrem. Tady máme nějakou krev. Dobrý. Můžu nějak... Jo, takhle, jasně. Shooter put him up against the wall and blew his brains out. Hell of a way to go. Doesn't really matter how you go once you're gone. Dobré, velice zajímavé. Podíváme se dál. Ale Gana. To jsem tam ani neviděl, to mi jenom tak naskočilo. How the hell did you see that? Reflection in the window. Jinak, tady tahle hra je vůbec první hra, u které neznám příběh, kterou hrajeme na Let's Play, jo, takže tohle to bude opravdu zajímavé. Jo, jasný, tak. Vylezeme na, pro tu zbraň nebo něco? Je tady někde žebřík? Ano, právě to dělám, kamaráde. Mohl by to být nějaký žebřík nebo něco, jak bychom se tam mohli dostat. Zrychli trochu. Aha, jasný, tady je ta skvrna krvavá, ale já potřebuji najít nějaký žebřík nebo něco, jak se tam dostat. Aha, tady. Po trubce můžeme vyšplhat. To je dost zajímavý. Tak, kde pak je ale ta Gana, by mě zajímalo. Tady je další trubka, zkusíme po ní vyšplhat. Skákat nemůžeme. Zajímavý. OK. Jo, ono je to tam. Tož tam snad nemůžeme vyskočit, ne? Počkat, tady je. Nedá se to vzít? Nedá. Napadlo mě, že jsme mohli nějak přelíst tady skrz tohle. Tady skrz tu desku, že bychom tam vyšplhali. Ale jako ono teoreticky... Ne, tady. Tady je mezera. Nemůžeme skákat nic. Opravdu se to nedá sebrat? Ne, nedá. No tak, co přede mnou skrýváš? No tak, vylez tam. Jak jsi tam předtím vylezl? Nechce tam vylíst. No jako, dostali jsme se tady, ale... Je tu někde taky trubka, po které by se dalo vyšplhat? Na téhle z té budově. Kdyby na téhle z té budově byla taky trubka, tak by tam bylo jednodušší se dostat. Je tady někde nějaký další předmět? No tady je ta, jasný. Tady je ta pistol, ale co s ňou? Dveřema předpokládám neprojdem. Ty se díváš furt tady nahoru. Na roadu dve se tak, že se proti ní rozběhnete. Počkat, tady je další zbraň. Aha, to jsem předtím přehlídl. OK. Jasný, vás se dootáčím. Jo, já musím najít nějaký detail na té pistoli. Jako já tam, to sériové číslo by se nám celkem hodilo, ale... Jak se na něho zaměřím? Takhle je to úplně špatně. Kamera se přiblíží úplně. Teďka, jo, už. Smith & Wesson, serial S71893. Dobré.
2 rounds fired, and instead of dropping it down a drain, our shooter hoists it up here. Interesting guy. Dobré, máme sériové číslo. We should follow up on this now, before the perp tries to leave town. Dávám, otevřem zápisník. Stopy, chci vidět stopy. Krvavá skvrna. Toho smise by se podíval. Jasný, každá stopa je zapsána. Sisím A nebo D při prohlížení. Můžu jít tady dál? Ne. To je sice dost zajímavý, ale co tady dál mám najít, to opravdu netuším. Díváme se na tu krvavou jasný, no. Už to můžu ukončit. Dobré, co teďka, bráško? Já si myslím, že my máme tady to sériové číslo. Ano, přesně tohle jsem chtěl udělat. See if we can come up with an owner. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. You know a local gun store? Sure. There's a place a couple of blocks from here. Dobré. To přesně tohle, co jsem chtěl udělat, je vydat se tady najít tu ten prodej zbraní a zjistit, kdo by to mohl být. No harm in doing some digging. The suits didn't seem to give much of a damn. Such a little boy scout. To je pravda, že ty kravaťáky to moc nezajímá. Tak nastoupíme. Ečkem se nastupuje. Zajímavý, že ne Fkem. Obchod se zbraněmi. Nastoupit jako cíl. Jsme policajti, tudíž můžeme trochu zrychlit. Nedal nám pokutu, doufám. Nauč se řídit, debile. Tak. Já si myslím, že nám to auto určitě opraví. Tak. Předpokládám, že Mkem se dává. Mapa, jo, Mkem. A kde jsme my? My jsme tady. Ta hudba se mi zdá trochu nahlas, tudíž i asi stlumím možnosti, zvuk. Hudba je dost nahlas. Tak. Odejít a jedeme tam. Jedeme vypátrat, kdo si tu zbraň koupil. Protože nepředpokládám, že vlastník by byl majitel obchodu této zbraně. Můžu si dát first person? Očividně ne. Na té mapě se ta lokace zdá strašně daleko a když takhle jedete, tak je to celkem kousek, zajímavý. Watch it! Jo, nesmíme srážet občany, jasný. My jsme policajti, nejsme parouši. Dobrý. Zdravíčko. Can you tell us anything about this gun? Smith & Wesson. Model 27, registered Magnum. Chambered for 357. Nickel plated with pearl grips. Same gun used by General Patton. You're not suggesting he's the owner? No, I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You know this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith & Wesson order book. You mind if I take a look? Be my guest. Super. It's about something bad, right? Tak. Model 27 with pearl grips, Cole. You see it on there? Podíváme se na číslo té zbraně. Stopy.
Revolver. S71893. OK. Potřebuji model. S7. Máme tu samý S9. To nic. S71893. Tady ho máme. We're in luck. Errol Schroeder. 203 South Gless Street. Ordered the gun in February 46. Paráda. Big help. Anytime. Always happy to help out the LAPD. Tak, vydáme se za panem vlastníkem. Do we call it in? Let's see if he's at home. Owning the gun doesn't prove he pulled the trigger. Okay. In for a penny, in for a pound. Lead the way, Gunga Din. Nastojit jako cíl. Jedeme tam. Pokud vím, tak v téhle hře by mělo být i nějaký to rozhodování. Nebo něco na ten způsob. Prostě ovlivňujete příběh, není to jak třeba GTA, kde ten příběh se staví sám. Takže mělo by to být zajímavý určitě. Tak jo. Podíváme se na mapu. Dá se to tady projet? My musíme jet tady. OK. Dá se to tady projet, paráda. Dá se to tady projet. Pokračovat samozřejmě. Za co mě máš? Most of them aren't. That's why they get caught. Two out of every three crimes are done on impulse. Another fact from the Phelps Encyclopedia of Thin Air. Really are full of. Počkat, ale on tady, tohle je most. Doufám, že nebudu muset přes most. Tak, podíváme se tady. Tady to vypadá jako slepá ulička. Budeme muset najít na ten most, aby jsme se tam dostali. Wow, tady jakmile není navigace, ale jenom minimapa, tak tohle je pro mě obrovský problém. To si ani neumíte představit, jaký. Tak, kde ten most začíná? Kde ten most začíná? Tady začíná ten most. Paráda. Tohle to mi trochu připomíná Mafii jedničku. Jako tím mostem, jak je tam hned ten zvedací most na začátku. Nebo on je tam po celou hru samozřejmě, ale víte, jak to myslím. Tak. Tady odbočí. Chtěl jsem říct, odbočíme, ne narazíme do zdi, ale OK. Tak a jsme tady u pána, který je pravděpodobným vlastníkem této zbraně. Tak jo, jdeme tam. Doufám, že je to tenhle ten byt. Když nás tam zaměřila kamera, tak měl by být. Podíváme se tady na zvonek, kde by... Schroeder, apartment 2. Byt číslo 2. OK. Jdeme tam. Ta hra se mi zdá trochu tmavá, možná bych ho potom zesvětlil. Uvidíme, jak to potom bude vypadat, když bude světlo, aby to nebylo potom přesvětlený. What do you guys want? I'm Officer Cole Phelps. This is Officer Dunn, Wilshire Division. You're the owner of a Smith & Wesson Model 27, nickel plated with pearl grips? I might be. What of it? Then you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight with your gun. You're out of your mind. Scooter? He works for me. I have that gun here in my drawer. Ukaž. What the fuck is going on here? You're under arrest, Schroeder. Cuff him, Ralph. No way. You're not taking me down for this.
OK. Tohle to jakože ještě neznamená, nebo jakože tam tu zbraň neznamená, že... že to udělal, ale teďka tímhle s tím se celkem přiznal. Tady se bojuje celkem zajímavým způsobem, kdy musíte podržet nejdřív pravý tlačítko, abyste mohli používat to levý. Ralph, you all right? I'm fine, I hardly felt it. He's lucky he caught me off guard. Keep an eye on him, Ralph. I'm gonna take a look around. Musím tady prozkoumat. Ano, chápu, že začne hrát vyšetřovací hudba. A to je hustý, jak si zvedl tu šepici, to je mega cool. Tak, teď je to tady jenom projít. Pěkná kuchyňka. Co by mohlo být zajímavého na téhleté flašce? Některé předměty s vaším vyšetřováním nesouvisí. Tím naznačuje, že tenhle ten předmět nesouvisí s naším vyšetřováním. Tady mě sede, že třeba nemůžu používat nějaký ten Witcher Sense, jak v Zaklínačovi, kdy to tady prostě musím prohledávat a neukáže mi to. Co takhle v tom šuplíku? No jistě. Tady nějaký schůzky zapsaný. Nebo roky, nebo něco. To zajímavý. Teďka nemůžu nic dělat. Dobrý, otáčíte stránky. Já se chci na to ještě podívat. Tam šlo nějak otáčet stránky. Otevři to. Tak, a zkus otočit tu stránku. To nejde, tu stránku otočit. Tady to jde jenom prostě překlikat a zdarec. Jasný, no. Co už. Ani já to teďka nemůžu nějak posouvat, jak vidíte dole ty titulky. Ne, jde to otáčet, jasný. To se samo posouvá, ty titulky. OK, můžu dál. Viděl jsem správně jméno Angelo? List of names and a series of numbers. Floyd Rose's name is in this book. Tak na něho míří tou pistolou. We can come out of this all bright and shiny with a commendation or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in, partner, and leave the book where you found it. Jo, takhle ty teda. Nechá to někomu dalšímu, jo? Nechci se tam vrtat, jo? Z tebe nebude dobrý detektiv. Sons of bitches, get in this line now before I lose my temper. Excuse me, Sergeant, but... Excuse me? Fuck you. You say another word and I'll break your fucking head and have you in the brig. Some of us are here for... I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, Private. Some people don't seem to want to get on this bus. I didn't ask for your help. He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two, Abbott and Costello? We're here for OCS, Sergeant. So it's the three fucking stooges and you're here for OCS. God help this fucking country and the USMC. The Japanese will do the world a favor. To je pěkný kokot. All three of you are on report. What are your fucking names? Phelps. Kelso. Merrill. Any other gentlemen for OCS? OCS is at Elliott. You take the Camp Elliott bus over there. This bus is for MCRD. This bus is for men who want to fight.
Odehrává se to ve 40. letech, ne? Pokud jsem dobře četl, takže že bychom jeli do války nebo něco. Well, you picked the right place, Cole. A city that needed an honest cop like a thirsty man needed water. You'd heard the stories, but you weren't interested. You were here to fight the good fight, solve cases, right wrongs. The force is like politics. There's no sitting on the fence. You have to choose sides. A brown paper envelope or a Greyhound ticket to Palookaville. It could only ever end one way. All units to 211 in progress and shots fired at Westlake Savings and Loan. 1415 West 3rd Street. Unit to handle identifying code 3. We'll take that. It's only a couple blocks from 14 here. Adam calling KGPL. We'll handle the 211. Roger that, 14 Adam. Be advised suspects are armed and dangerous. Roger KGPL. 14 Adam on route. OK, nový úkol. Vydáme se určitě tam. Pravděpodobně jsme... Buď to jsme se dostali do úplně nového města, nebo jsme tam v té kacéně jeli do války, protože tohle jsou 40. léta a je tu válka přece. Druhá světová válka. Takže uvidíme. Střelba, jo? OK. Asi nějaká vykrádáčka nebo něco. Co tedy lidi dopustíte, OK. Schováme se zde. Jdeme dovnitř? Jdeme dovnitř. LAPD, put down your weapons! The bank is surrounded. Jasný, tady někdo vykrádá banku. To tím moc nevyšlo. Vylez, ty sračko. To tím moc nevyšlo. Dobrý, nějaký střelení na začátek. Já jsem nepředpokládal, že tohle, že tady v téhle hře bude moc střílení, ale jde na začátku a taková vykrádačka banky, OK. Lieutenant Hopkins says anytime you reach for the shotgun, you're either going to end up dead or wearing a citation. So I guess it's okay, Ralph. You did well in there. I'm glad you have my back. Man couldn't ask for a better partner. Tady jsme ti dobří. This kind of opportunity comes along once in a lifetime, Hank. I have to grasp it. You have to survive at first, Cole. Here are the veterans. The Japs love to shoot officers. If I can make a name for myself in this war, my future... Thinking of taking on a company of the Emperor's finest single-handed? You don't seem the Sergeant York type to me. When I need your opinion, Kelso, I'll ask for it. They talk about officers like you in boot camp, Cole. They call it the Custer Syndrome. Guys who go around dreaming of fame and glory and getting all of their men killed in the process. Our duty is to lead, Kelso. And their duty is to die for your wonderful future? Okay, že by to byly nějaký vize z minulosti nebo něco? Cole Phelps and Jack Kelso. With some people, it's as simple as chemistry. Two guys who should have been friends. Their personalities got in the way. Phelps, a good guy, wound way too tight. And Kelso, a quiet man who could never walk away from a fight. Well, it's a shame you don't like to talk about it, Cole. Ralph, friends who want to stay friends don't discuss religion or politics. In my case, you can add the war to that. I know that bum. Wendell Bowers. I put him away before he jumped parole. Get after him, Phelps. I'll head him off in the car. Aha, okay. Běž, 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 kámo. Pořád nevím, jak vytáhnout zbraň. Či bych ho třeba střelil do nohy nebo něco. Překážku zdoláme tak, že se proti ní rozběhneme. Zajímavá technika.
Ten začne líst po žebříku. Nestřílej, kámo, jsem tady aj já, hej. Dobrý, předpokládám, že běžím až na střechu. Toto musíme chytit. Líbí se mi tady ta technika, kdy... Wow, on po mě vystřelil. Kdy můžeme šplarat i po těch trubkách. Nemůžu zrychlit tím shiftem? Asi ne. Jakože když lezu. Samozřejmě, když běžím, tak je to něco jinšího. Je to takový jednodušší, no, když nemusíte mačkat ten mezerník pro ten skok nebo pro to přelézání. Ano, přesně tak. Nikam nezdrhneš, kamaráde. Wow, dobrý knockout. Jo, mezerník, blok, jasný. Podobná taktika jak mafii. Wow, tohle je dost pěkný. Máme ho? Máme ho. Parole officer's feeling lonely. He's got a hole in his life for an asshole like you. You can make it up to him in 10 years time. Watch your head. This hump will be back in the Iron Hotel by tomorrow night. Nice work, Cole. You run track in high school? Jinak, pokud jste si všimli, když se mi zobrazují nějaké informace. Part of the tradition of the Marine Corps and being an officer in the Marine Corps is the ability to make tough decisions. The right decision is not always the popular one. The right decision will get the men you care about killed. These ratings and your ability to give them frankly and truthfully directly affect your chances of successfully becoming a Marine officer. Candidate Phelps, you have the floor. Esprit de Corps. Merrill, 10. Franklin, 8. Weiss, 8. Donahoe, 6. Kowalski, 6. Hudson, 5. Kelso, 2. Leadership. Donahoe, 8. Franklin, 7. Merrill, 6. Kowalski, 6. Weiss, 5. Hudson, 5. Kelso, 1. Candidate Kelso! I'm sorry, Captain, but I joined the Marine Corps to fight the enemy, not get involved in this schoolboy chicken shit. Kelso, in my office, now! Když si, můžete si všimnout, že když mi tu skočí něco z Rockstaru, tak je to německy, je to kvůli té češtině, protože ta čeština je přizpůsobená na němčinu. LAPD, could you stand clear of the body, please? Has anyone called an ambulance? We've called an ambulance and the police, but I'm afraid he's dead. Okay, stand further back and move along. It's your choice, but make it quick, people. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay. You're first reporting, then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. You better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. Idioti zvrášť. No nic, my tady tenhle ten případ vyřešíme až příště. Dneska už to ukončím. Doufám, že se vám tady tenhle epizoda líbila, doufám, že se vám bude líbit tady tenhle série. A já se zatím s váma loučím. Budu rád za každý odběr, like, sdílení a zdarec.